Smyslem bylo skutečně maximální vyčerpání kombinatorických možností vzájemných a vlastních poloh základní řady elementů. Plní svoji vymezenou funkci. Když jsem se rozhodl dát svým výtvarným prvkům číselné znaky, ty potom jako takové organizovat a vypočítávat a výsledek potom převádět na výtvarný znak, užití počítače bylo logickým důsledkem. Počítač tedy může ovlivnit myšlení tím, že je čím logičtější a přesnější.
Co to ma z lasem? Nie, to jest. Ja bym go wyciągnął, nawet się pójdę.